Největší knihovna v Praze, ale i v celé České republice. To je Městská knihovna na Mariánském náměstí. Její návštěvníci se nyní můžou těšit na změny. Aktuálně Hrda přijala tisk, který říká, že město vybralo zhotovitele na stoupačky a inženýrské sítě v budově Městské knihovny na Mariánském náměstí. Rekonstrukce sociálního zařízení v největší knihovně Česka vyjde na zhruba 6 milionů korun. Pro budovu ústřední knihovny to znamená poměrně hodně. Budova ústřední knihovny je dům z roku 1928, takže letos slaví 90 let svého působení tady na Mariánském náměstí a zároveň má letos 20 let, teď v dubnu to bylo 20 let od poslední rekonstrukce a slavnostního otevření po této rekonstrukci. Podle vedení magistrátu práce provoz knihovny neovlivní. Do budovy tak budou moci návštěvníci i v létě, na kdy je rekonstrukce naplánovaná. Ta etapizace by měla být v letních měsících. Předpokládáme, že na nějakou dobu minimální se knihovna uzavře, respektive sociální zařízení, ale nemělo by to žádným způsobem omezit chod knihovny. Lidé sem často míří nejen za knihami. Ústřední knihovna funguje nejenom jako půjčovna knih, ale hlavně funguje jako místo, kam se lidé chodí učit, kam chodí trávit svůj volný čas. Čili tento dům byl vlastně už od počátku navržen jako multifunkční stavba. To znamená nejenom jako knihovna, ale jsou tady i multifunkční sály, to znamená fungujeme jako kino, jako koncertní sál, jako přednáškový sál. Ve fondu Městské knihovny je v tuto chvíli více než 2000 dokumentů pro děti, dospělé, studenty i seniory. Ti si tady mohou půjčit nejen knihy, ale i hudební nahrávky, filmy i obrazy. Natálie Forsterová, Televize Praha.